No nad strachem je třeba mamon, je jako chtění, jo. V podstatě člověk, to už vypadá jako aktivně. To už vypadá takový jako aktivnější. To už je to děláš, jo. V podstatě tam funguje asi tak, že kdo se míň bojí, ten víc krade. No ještě. Když už ten strach tě opadne, tak se krade dobře. A ten mamon je takovej, že to nemá konce. No nemá to konce. Jo? To celkem známe. Takže v podstatě, když máme si člověk příklady. Uvědomí, že teda bude jíst jednou žítří z jednoho talíře a spát v jedné posteli a jedno, kolik má domů, ale stejně bude spát vždycky jenom v jednom, no. Tak přece ta realita je taková nudná, takže když jich budu mít třeba 100 těch baráků, jo, nebo mnoho se to nějak jmenuje, já jsem to zapomněl, jak se ten syndrom jmenuje. Prostě tady ta nenasytnost, jo, tak jak to... se to může jmenovat? Myslíš to jméno toho člověka, nebo? No je to syndrom, no. Je to syndrom. Takže si pamatuju pána, to byl pacient a ten fakt normálně přišel a stěžoval si, že ho kde co bolí a teď se odhalilo, že teda patří v náhledu na svět do této roviny. Jo. Tak jsme se bavili a on měl trojgaráž, tam se mu auta nevešly, protože on si pořád kupoval košile. Jo, on měl prostě pocit, ten mamon se mu promítnul do košil, že teda má málo košil. Tak ty tři garáže byly vyskládaný košilema jeho velikosti, který nikdy nenosil. No a prostě pořizoval pořád další... To vypadá jako úspěšný člověk. Pořizoval další ty chemičky. No. A víš, co se mu stalo? A ti to řeknu, on zkošilel. Super. Ale to vymyslel Morgenstern. Yeah.